Tak tady už máme bonus box. Je to 14, 15 Free Ultra, hobíčko. Jak už jsem říkal v tom začátku, nejsou to boxíky, kde bychom našli nějaký memorabilie, ale jsou to boxíky, kde jsou perfektní inzertíky. Tak, myslím, že bonus box se bohužel nepovedl, protože tam jsou jenom 3 karty, bonus balíček, tady jsou jenom po 6 kartách, těchno. Ale to myslím, že vůbec nevadí. Tak jdem na to. Tak, takhle vypadají zadový karty. Tohle je Andrew McDonald. Tak, tady máme TJ Oshieho a tady už máme kartonek a Johna Tavaresa na perfektní kartě Buckets. To jsou insertíky, který mi se moc líbí, die-cut insertík. Takže pro Islanders parádní karta Bobby Ryan, Tyrety a Corey Crawford na řadovka. Prosím, řadovky zvlášť a insertíky zvlášť, na tím se musíš. Tak, tady máme Seta Jonesa, Semyona Varlamova, Zacha Kessiena a tohle to je Semifinal Divisions. Maria, to má Gábor Riga, koukám furt na ten nápis a teď jsem se koukl na obličej a to myslím, že vůbec není špatná trefa, protože tyhle ty karty semifinal division jsou tam vkládaný hodně málo. Division semifinal, 1:35 balíčkům, takže docela solidní trefa pro Los Angeles, Mario Gábor. Co říkáte? Tak. Na řadovkách dál ještě Jeff Skinner, Pekarine a Carey Price. Shea Weber, Cam Ward, Marian Hossa, John Gibson, Cartone, Alfredson, Jordan Eberle. Počkejte, Gibson byl paralelka. Aha, to jsem si neuvědomil, Gibson je gold medalion, ono to není v tom světle mi moc vidět, díky za upozornění. Teď jsem se všiml. Tady máme Paula Martina, Steve'a Masona, Tomáše Hertla na řadovce, a tohle to je parádička. Mně se ten díky moc líbí National Heroes, bohužel tam nevyšli Češi, vyšli tam Švédi, Fini, Kanaděni samozřejmě, ale bohužel nevyšli Češi, tady za Perzí. Tady budeme muset asi losovat, i když tady vlastně uvidíme. Hop. Tak, Greg McKeck a Tory McCrook. Teda Tory McCrook, Tory Crook, samozřejmě. Tak, David Krejčí, Alexander Burroughs, tady je parádní kartička, Jakub Horáček, Gold Medallion, Kartonek, Blake Wheeler, Brandon a Patrick Bergeron, Migoutka takováček. Alex Pietrangelo, Jimmy Benn, Nazem Kadri, Nino Niederreiter opět na Gold Medallion, ta tam není už v každém balíčku jako bývalo kdysi, ale každým druhým tuším. Phil Kessel, Justin Abdekelder. Opět Goldka. Tak, Jonathan Huberdo, Oscar Clefbaum a opět Goldka a tu Karask, parádní pro Boston. Joe Pavelsky, Cody Hodgson, Jiří Hodlar na řadovce. Victor Hedman, Mike Vizentin, tak přestože tady podpisovky moc nejsou, tak tady máme parádní jméno Chrise Kreidera, Fresh Ink, na podepsané kartě. Se schválně kouknu na poměr skládání, ale myslím si, že to bude hodně. 1:120 balíčků, to znamená, že se dobře počítám nějakých 6 boxů, takže dobrá trefa. Pro New York Rangers docela i nečekaná. Patrick Kane, Craig Anderson a Ben Bishop ještě. Sidney Crosby na řadovce, Rick Stahl a tady nám vypadl další Buckets. A to je Ryan Sutter. Tady máme kartonek,
Bobe Brodor, Jimmy Howard, trojička Golmanu na konec balíčku. Počkejte, tady Crosby Driblej. Crosby Driblej, bohužel ukáž. Bohužel ty Free Ultra. A ještě tady ten, ještě ta Bucket je taky hlavná. Bohužel Free Ultra, máme zkušenost, že jsou často. Ty tři jsou všichni Driblej. Jsou všichni Driblej. Nevím proč. Tak. Bucket je taky, jo, můžu půjčit? Jo, Bucket je taky. Já koukneme se jenom Bucket, jak je Driblej. Ale ta Vorec jsou, no, jsou všichni Driblej. Myslím, že dostali docela velkou řachu. Už předtím, než byli šli do balíčku. Ale Golman. Duncan Key, bohužel to se někdy stává. Můžeme potvrdit. Duncan Key, Kevin Shattenkirk, Clark McArthur, tady je další parádní inzertí Grinders. A tady to je Radko Gudas, jestli dobře koukám. Ano, Radko Gudas. Je super inzertík s českým jménem. Kartonek, Tarasenko a Jay Baumeister. A tady vidím taky Driblej. To je divný, ale... Kdo? Protože ten boxík vypadá docela normálně, no tak nevím, tady když tady se podíváte. To... No. Tak. To vypadá... To vypadá docela nešťastně, no. Tak, tady máme Cukarela, máme tady Malkina, máme tady Letanga, Pomín Vila na Goudce, Siomín, Kopitár. Tady je skutečně ten boxík trošku drchlej, ale já se s vámi podívám, jestli tyhle balíčky jsou zde, ne, tak tím to není, jo. Tady se můžeme podívat, teď jsem vzal balíček tady z té strany a tím to není. Tady je takovej drbělej, ale to je v pohodě. A ty karty tady zrovna z tohohle balíčku jsou v pohodě, to bylo tady z té strany a tam drbělej není, vidíš. Mně se to u Free Ultrax stalo docela často. Jednou si pamatuju, že jsme měli box, kde byly všechny poničené karty a fakt jsme tam horko těžko tahali dobrou. A tenkrát jsme to reklamovali, ale nikdo nám neodepsal. No, bohužel se prý jako Cody Eakin, Drew Doughty, Sean Monahan, Ryan Strom je Goudka. Tady je kartonek, Ekman Larson, Chris Kunitz. Tady jenom takhle ukážu, že beru z téhle strany. Ten boxík je trošku dobrý, ale to je běžná záležitost a vidíte, že ty karty jsou úplně v pohodě, že tím to opravdu není. Tak tady máme je... Darrena Helma, Corey Schneider a tady máme parádní kartičku, to je Red Light Views, tady je Penguins, Chicago a je to Marc-André Fleury na té kartičce. Takže pecka. Takže se bude losovat. Ale si budeme losovat, ale jo, protože to je Marc-André Fleury a na něj Michal Hanzuš, takže budeme losovat. Martin Saint-Louis a Tero Teravainen, to znamená, to je v podstatě tý karta. Tak. Tady vypadají všechny dobře, Kari Ramo, Michal Neuwirth. Tohle to je Kari Lehtona na Goudce, Gold Medallion. Claude Giroux, David Perron, Roberto Longo. Samý Golmaně. Tak, teď beru teda zleva boxí, kde ale, zleva balíček, kde ale je úplně všechno v pořádku. A ty karty jsou v pořádku, takže, no, nejsou úplně v pořádku. Podle toho, když se koukneme na kartonky, tak i kartonky jsou. Tak tady ty jsou trošičku drblý na té jedné straně, ale vidíte, že ten boxík je naprosto v pořádku, jo? Že tím to skutečně... Jenom tady vzadu, jo. To nemůže být tím. Zlatíku, to by takhle nepřežil žádný boxík. Tak tady ta kartička je malinko drblá, to ale myslím, že zrovna nikomu vadit úplně nebude. To je, takže jsou opravdu jako spíš více. No a je tady Rookie Redemption, tady bohužel budeme losovat, protože nemá žádný tým. Takže tady budeme losovat mezi všema týmama. To je docela drsný losování. Sean Horkov a Valery Nišuškin. Nabereme poslední tři balíčky. Tak. Tady zase v pohodě všechno. Milan Lučič, Antiranta, Dustin Brown na Goldce, kartonek, Ondra Palát, Eddie Luck, Zeno Chára. Tady taky všechno v pohodě. Tak,
Alexander Ovečkin, PK Suba, tady máme platinu medailion. Oh. Je to Andrew Shaw z Chicago. Je pěkná trefa pro Chicago. Gelward, Sebastian Ziegler a Mike Fisher. Typuju, že ty zničené karty byly někde tak uprostřed balíčku a byly to tři balíčky vedle sebe. To znamená, že to muselo dostat nějakou drbu při plnění. Dion Phaneuf, Taylor Hall, Johan Franzen, Marek Židlíčký na Goldce, myslím, že dobrá trefa. Kartonek, Pascal Dupuy a Brent Seabrook. Tak, takže to bychom měli Fleer Ultra. Ne. Tak, asi nejlepší kartu si představíme, a to je Chris Kreider. Chris Kreider, který jedna ku 120 balíčkům, podpisovka pro Rangers, pak určitě špatná trefa nebyla ani Majo Gáborík na Division Semifinals, taky jedna na tři boxy nebo na dva boxy, no a samozřejmě National Heroes, Zach Parise pro Ameriku. Tady nevím, jestli budem losovat, musím se přesně podívat, jak to máme v pravidlech, jestli je zjevný, kde v té sezóně hráč hrál, pak by to byla karta Minnesota. Tak. Takže takhle byly Fleer Ultra.